Stalo se vám někdy, že jste se dřeli, opravdu se snažili, ale výsledek nakonec vypadá, jak kdybyste se na to úplně vysrali? Ne? Jo, tak jo. K matematice mám zvláštní vztah. Všechny ty mosty a domy by se neobešly bez důkladného propočítání a vůbec všechny ty přírodní vědy by nebyly bez toho, aniž by si něco musel počítat. Já se takhle matematiku chtěl jenom naučit. Začal jsem si dávat pozor, vypil jsem energiťák, abych neusínal. Dokud jsem si i vypnul mobil, aby mě nerozptyloval. Ale nějak to stejně rozkotalo, protože hned při prvním testu já jsem najednou všechno stejně zapomněl. Přijde mi teda zajímavý, co všechno si dokáže zapamatovat, ale co se týče matematiky a vůbec přírodních věd, tak to si vůbec nepamatuju. To by prostě, to pustí první jedním uchem dovnitř a druhým ven. Tak to nakonec teda skončilo tím, že jste se rozhodl tu matematiku prostě přežít. Ale stalo se vám někdy, že jste z něčeho dostali 4 a stejně vám to zvýšilo průměr? Jo, mně se to stalo. A byl jsem za to rád.